vždycky vyplatilo, když se jakoby předkloníš tam u té kravaty. Je strašně důležitý, že ta... Dámy a pánové, z Leony Machálkové bude za chvíli Britney Spears. Běž! Děcko, úplně. A 30 let je pryč. A je to. To by šlo. Jo, to je hratelný. To je pánská porota, no tak. No. Ale tak. Tak pojď blíž. Ten klip začíná tím, že tam jde takovýhle kosmonaut, tak režisér si přál, abych to měl na sobě, no. To je dobrý, je to dobrý. Takže jsem to splnil. Je to super. Akorát jsem se do toho nevešel, takže mi to museli dát opačně, takže já tady... Já se bál, co ses do toho. Tady obvykle mívají kosmonauti prdel. Jak který? A je to tady, proto je to i vošoupaný, jo, jenom abyste si nemysleli, že jsem třeba byl dlouho v raketě sám. Tak, Jakube? No, Leono, teda, musím říct, co? Chlapi? A jo. Co nám to děláš, Leono? Jo, no. Perfektní. Já? Normálně, Bond girl hadr, ti řekl. Leono, to je opravdu výstavní prácička, můžu říct. Jinak tomu číslu. Bylo to perfektní, úplně přesný, zaspívaný, otančený, opravdu. Já tuším, že budeš hvězda tý řady. A tam ten moment, jak jsi slehla na tu žhnoucí komentu a zpívala si My problem is this, ty nemáš problém.
Děkujeme. Tak myslím, jako slušně vyhnětený, ne? Vyhnětený velmi dobře. Absolutní špička. A vlastně od první chvíle si úplně perfektně dělala to, co jsme si i řekli. Ani jednou si se nezasmála, nestratila si ten výraz. Famózní úplně prostě. Fakt jako skvělý se vším všudy. Jediný, co mě na tom vadí, jo, že jsme si spolu něco domluvili, jestli si to ještě pamatuješ. Ne. No. Já taky ne. A myslíš jako, že jste si něco domluvili v roce 86 nebo teď? Ne. Teď. Teď jsme si domluvili, teď? Že toho kosmonauta budu dělat já. Je takhle. Jo, takhle. Ale vyhnětl jsi se do toho hezky. Ale... Já myslím, že se tam ještě vejdeš k němu. Tam se ještě, tam se dva vejdete v pohodě. No, na tři. Leono, že to... Neplakej, pojď za maminkou, pojď za maminkou. To bude dobrý, to já bude dobrý. Já jsem mu chtěl říct, že kosmonauta je, že ho ještě furt může udělat, ale... že ho může ještě vyhníst. Ano. Že to, že budeš zpívat perfektně a intonovat, to nikoho jako nepřekvapilo, ale v svém případě. Já když jsem slyšel poprvé z rádia a Britney Spears, tak jsem si myslel, že to je z nějakého animáče, že to zpívá Mickey Mouse, jo, protože ona má takový jako zvláštní opravdu jako ten nástup a ještě s tím takovým tím zavrčením. No jo, tohleto. Ty jsi to dala úplně dokonale, tak to jsi mi udělala radost. Díky. Děkuji. Děkujeme. Teď bych měl předat slovo Alešovi a já na tebe celou dobu koukám. Nezbylo ti ještě něco z té masky? No já jsem si říkal, že jestli bych zkusil, že ty zuby nemám jí na furt, no. Asi nevím. Ale jo! Jo. To je to výborný, výborný. Jo, děkuju vám, kluci. Nech to tak. Super. Jen tak dál. Děkujeme, Aleši, perfektní. Leono, jen tak dál. Uvidíš při líbačce, hele. Tak jo, ale vidíš? Zaujeli zuby. Zaujeli zuby. Jsou to uši, jo, ale... No. Počkejte, nechte mě taky něco zhodnotit, hele. Jo. Já bych to ti chtěl říct, že ten oděv jako má nesporný výhody. Jednak na léto vynikající luft. Prostě jednak na potápění mezi žraloky, myslím, že člověk na sebe dost upozorní. Tak korydu taky dobře. Dá o sobě vědět, ale hlavně na smržovce, v sánkařský dráze to udělá velkou pejchu. Bylo to super, Leono, děkuju. Děkuju. Děkujeme. Leona Machálková jako Britney Spears. Pohovka je jenom tvoje, Leonko. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.